Ahoj. Nazdar. Jsi se zašel na oběd, jo? Jo. No, nevím, to já mám oběd sebou. Ale... Počkej. Toustový chleba. 18,90, žerve 8,90, jogurt 6,90. A jí dáme 12,90. Okurka 10,90. To byl kej do masu, veď? No jo. Ale mám to na oběd. Na večeři možná by zbyli na snídaní a celý to nestalo ani stovku. Jo, no. To je chytrý. No, je. To budeš mít určitě dražší. Já se tam asi skočím. Ne? Jo, to je. Líšo, prosím tě, nepočul bys mi kilo. Ne. Bych to mohl zaplatit hotově rovnou, víš? A myslím, že nezlob se, já jsem myslel, ale ty nepřijdeš. No, to je v pohodě, to sněst, já jsem si neobjednal, to není můj. Jenom to pak zaplať.